Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny u pravděpodobně nejdůležitějšího a naprosto klíčového dílu Let's Play kariéry za Baník Ostrava ve Football Manageru 2021. A proč tážete se? Protože stojíme s Baníkem Ostrava před branami Evropské ligy. Je už to víc než 10 let, co se Baník účastnil evropských pohárů a nyní máme opět masivní šanci to zvládnout. Naposledy zhruba těch 10 let zpět, kolem sezóny 2010, Baník byl v předkole Evropské ligy, bohužel byl vyřazen Dněprem Mohylov a nepodíval se do té hlavní soutěže, takže je už to pořádná porce let, co Baník naposledy byl v některém z evropských pohárů, ačkoliv ta minulost je poměrně bohatá a úspěchy relativně solidní na český klub, především na přelomu 70. a 80. let Baník docela válel. A určitě nezapomenutelný zápas. 76 tuším sezóna, kdy na Bazalech skoro 32 tisíc diváků sledovalo masivní bitvu s Bayernem Mnichov v Poháru mistrů, což byla někdejší Liga mistrů. A po gólech Lorence a Ličky jsme Bayern dokázali porazit. Potom v Německu jsme dostali bůra, no a tak naše pouť skončila, ale ten domácí zápas nezapomenutelný. O nějaké dva roky později zhruba také velký úspěch a semifinále poháru vítězů poháru, kde jsme vyřadili cestou do semifinále i takové kluby jako Sporting Lisabon a další. No, stopku nám potom vystavila tady Fortuna Düsseldorf, která potom následně padla ve finále s Barcelonou, takže také velice solidní. No a zase o dva další roky později opět bitva s Bayernem Mnichov a znovu docela šílený zápas, velká přestřelka na Bazalech, bohužel dopadla špatně, 2-4 tedy pro Bayern, ale určitě to jsou parádní vzpomínky pro ty lidi, kteří měli tu možnost to zažít osobně na vlastní kůži. No ale my teď tady budeme mít příležitost vytvářet vzpomínky nové. Čeká nás masivní česko-polská bitva s Lechem Poznaň v předkole Evropské ligy. Lech Poznaň, to bude velký soupeř. To bude velký soupeř jak na hřišti, tak na tribunách. Polští fanoušci jsou top v Evropě. Určitě patří mezi tu nejlepší špičku, co se týče ať už fanoušků, prostě ultras i huligan scény, té huligánské scény. V Polsku to je poměrně ostré a vždy to v Polsku ostré bylo. A občas třeba nějaká ta sekerečka, mačetka a podobné záležitosti se objevily. Ale co se týče fandění, absolutní top. Perfektní atmosféra na polských stadionech a u Lechu Poznaň obzvlášť. Nejsem si úplně jistý, protože v Polsku mají poměrně komplikované ty vztahy, ať už nějaké družby nebo rivality, tak si nejsem úplně jistý, jak to je mezi Lechem a GKS-ou, GKS Katowice, která má družbu s Baníkem, ale obrovská nenávist panuje mezi právě Poznaní a Legii Varšava. A takové dvě hlavní mocenské skupiny dlouhodobě v Polsku, Wielka Triada, kde právě Lech Poznaň, Arka Gdynia a Krakovia Krakow, a proti ním na opačné straně barikády naopak Wisla Krakow a Wrocław a Alechia Gdańsk. Alechia Gdańsk, třetí klub mi vypadl, ačkoliv mám pocit, že ta druhá skupina už nějak nefunguje, že tam byly snad nějaké neschody a že se nějak možná rozpadly pár let zpátky, ale tím si nejsem úplně jistý, když tak mě opravíte v komentářích. Takže uvidíme. Každopádně perfektní atmosféra nás čeká určitě jak na Bazale, tak potom v Polsku a pokusíme se to prostě zvládnout. A aby toho nebylo málo, tak mezi těmi dvěma zápasy Evropské ligy nás čeká ještě slezské derby s Opavou, takže bude to natřískané. Pokusím se to zvládnout vše v jednom díle, takže asi to bohužel díky té Evropské lize trošku schytá to slezské derby a bude mu věnovaná trošku menší pozornost, aby to video nemělo zase 100 hodin. Takže uvidíme. Každopádně nesmíme tedy zdržovat a kopředu. No dámy a pánové, máme tady
dojednaný, dokončený přestup. Jan Schejbal souhlasil s přestupem do Baníku, těší se, že bude pravidelně nastupovat v Evropské lize. Pokud se tam dostaneme, takže uvidíme. 12 milionů bude odčteno z našeho přestupového rozpočtu. Jan Schejbal, pojďme to přijmout a potvrdit, naše nová posila na levý kraj obrany. Vypadá to, že bude skoro vyprodáno, očekává se masivní prodeje vstupenek. Už teď je oprodáno poměrně dost a očekává se také účast 1600 příznivců Polska, z Polska, takže bude to určitě paráda. Filip Matoušek, ČT4 Sport, má na nás první otázku, předzápasová tiskovka před kolem Evropské ligy. Los vám přišlo soupeře poměrně srovnatelné síly. První zápas hrajete doma, věříte, že před jejich zraky vybojujete dobrý výsledek? Věřit v to budu samozřejmě. Příprava proběhla výborně, celý tým ve skvělé kondici, věříme, že to snad zvládneme. Proti Hradci jste hráli dobře, doufáte, že si to přenesete i do dalšího zápasu. Ano, dodá nám to sebevědomí, chceme si udržet tuhle formu i nadále. Vzhledem k velkému zápasu proti Opavě na obzoru je pravděpodobné, že postavíte oslabené mužstvo proti Lechu Poznaň. Jo, určitě. Vypustíme Evropskou ligu, aby jsme byli připraveni na derby. Samozřejmě derby je důležité, ale v porovnání se zápasem s Lechem to je trošku jiný kalibr. Jsme pečlivě připraveni na oba zápasy, vybereme takovou sestavu, abychom to prostě nějak zvládli. Nakolik vás potěšilo, že Stronaty podepsal novou smlouvu? Co byste vzkázali ostatním klubům, kteří... Ne, když vaši nejlepší hráči zůstávají u nás, u vás. Jsem potěšen, že Patricio zde chce zůstat a podílet se na našem úspěchu. Je to typ hráče, kolem kterého chci vybudovat tento tým. Můžeme to říct, třeba ho to potěší. Je to svým způsobem pravda. Částečně, myslím, že to bylo lehce nadnesené, ale OK. Díky za otázky. No a měli jsme tady také dohrávky. A jak jsem říkal, ta tabulka je hodně rozházená, ale odehrálo se tady další kolo, tentokrát bez nás. Hradec si poradil se Slavií 3-1, skvělá zpráva pro nás, Sparta vítězí, to není úplně dobrá zpráva a Plzeň tady nevidím. Opava před naším vzájemným derby tedy vítězí, takže to jim pomůže psychicky. Sparta tedy na čele, Bohemka druhá, Hradec třetí. I přes teda chtěl jsem říct přes prohru se Slavií, oni vlastně porazili Slavii, takže skutečně to mají rozjeto skvěle. Pro nás tady sedmá příčka, ale jenom tři zápasy mám. Tak je to tady, můžu nyní udělat změny, ale můžu udělat pouze jednu jedinou změnu v té registraci, čili Urma dolů, Schejbal nahoru, a nevím, jestli se bude hnedka účastnit, chci ho si okamžitě bez nějakého otestování vrhnout do tak důležitého zápasu, asi to bude muset zvládnout Granečný. A Schejbal potom dostane šanci v derby proti Opavě. Každopádně máme ho tady zařazeného na soupisku pro Evropskou ligu a pak se uvidí. Pojďme to potvrdit. Kliment, Chaluš i Jánoš prošli prohlídkou u Aničky, takže jsou připraveni, když je budu potřebovat na zápas a budeme je potřebovat. Takže fajn. No a tady to máme, dámy a pánové. Areso nastoupí na Hrotu. Pod ním Hrubý, na krajích Buchta a Kliment. Jánoš Tetour. Dvojička, která slavila velké úspěchy v první sezóně a mají toho odehráno dost v té minulé sezóně spolu po svém boku. Graneční Stronaty Chaluš Echeberia, obraná čtyřka. Echeberia s Klimentem jsou také dost sehraní. No a v bráně Budinský, tady ještě střídačka Valek, Muenta, Drost, Šašinka, Kaloč, Salomon Otejbr a mladý Hruška. Toto jsou borci, které budeme mít na střídačce a jde se na to. Ještě bych zapomněl zmínit, že doma se pokusíme hrát aktivně, pokusíme se hrát naším stylem, ať se oni přizpůsobí nám, ne že se my budeme přizpůsobovat jim, takže budeme hrát na ten náš gegenpressing s touto formací a uvidíme potom, co vymyslíme pro případnou odvetu, ale bude samozřejmě záležet i na výsledku, takže takto vstupujeme tady na ten zápas a je to tady. Bednarek, Červinský, Šatka, Roně, Males, Riller, Tiba, Baša Čikoglu, Maršvinsky, Ninga a Ishak, základní sestava našeho soupeře. Takže pojďme do šatny, kluci. Měli bychom hladce vyhrát. Máme velkou podporu fanoušků, hrajeme doma, je skoro vyprodáno, ukažte fanouškům takový fotbal, jaký od vás očekávají a samozřejmě musíme emotivně pumpovat pěstí. A Budinského to namotivoval. Areso je nervózní. No, budeme ho muset zkusit
promluvit mu do duše. Pro něj je to samozřejmě v jeho věku také masivní zápas. Věřím vám, kluci. Co Arezzo? Pomůže mu to? Když mu promluvím takto do duše, pomůže mu to? Ještě tady máme nějaké interview v tunelu. Vzhledem k tomu, že Janoš nemá úplně dostatečnou kondici, jak dlouho na hřišti může vydržet, vydrží kolik bude potřeba. Tohle je bez debat. Nastoupí od začátku a uvidíme. Budeme to řešit podle situace. Má Viktor Budnický šanci si zde vybojovat více herního času. Postupně se stává naší jedničkou, takže každý má šanci, řekněme to takhle. A je to tady, dámy a pánové. Baník Ostrava versus Lech Poznaň. Tribuny narvané k prasknutí a začínají tedy hosté. Šatka, Tyba a míč na kraj na Bilala. Ten se pokusí proniknout a skvělý zákrok Buchtiče. A bude to ale rohový kop hnedka v úvodu. Uvidíme z toho nějakou akci. Nebo ne? Ano, uvidíme i ten roh přímo. Takže pozor, první ohrožení naší brány. Míš prošel. Maršinský ho ještě bude schopen sebrat, ale nedoběhl ho a bude to out pro nás. Bednarek odkopává, 9. minuta. Zatím jsme neviděli žádnou velkou akci. Tady graneční u míče. Přenáší na středu, tam je připravený Tetor, který pokračuje kopředu. Má tam volného hráče na křídle Kliment, ale se prohodí s ním. Echeverria získává tu přihrávku, nachází tam Tetora, ještě kombinace mezi nimi. Echeverria nedokázal projít do vápna, Ninga si s ním poradil a posílá mi přes celé hřiště, kde je ale připravený Chaluš. A o žádný protiútok nepůjde. Kliment opět přes tu pravou stranu. Teďka už středem, Kliment tahá míč, mělo by to jít na levo, Buchtič. Centr na Echeverriu, který znova se pokusí o podobnou věc jako před chvílí a ani tentokrát neprojde, ale tentokrát vybojoval rohový kop. A cože? Nevybojoval nám rohový kop, dobře, ale pozor, out Kranečného. Hrubý. A tentokrát je to rohový kop a pojďme. Hrubý, ten ty standardky umí. Slidingu je skoro, pozor, Šatka. Pokračujem. Echeverria, Kliment. Pumpuj to tam, pěkně na Hrubého, pal! To už prošlo za golmana, ještě to tam někdo ale vyrazil pryč. Nevím, jestli to byl dokonce náš hráč, nebo jestli to trefilo obránce. Každopádně čtvrt hodinka hry za námi. Zatím jsme aktivnějším týmem. Hrubý, má tam Jánoše. Kliment, zkus to. Ne. Oh, skvěle na Granečné obí. Koho? Denis Granečný. Jeho první gol v sezóně. A parádní ukázkový gol. To byla skvělá akce. Kliment ukázal, jaký má přehled. Velice dobře si počkal. A podívejte se, krásně to tam prošlo na Granečného. A ten snad mezi nohy obránce to tam propasíroval. Klevertyček, golman měl zhoršený výhled. A Baníček je ve vedení. Hlavně opatrně, protože tady jsou v dvojzápasech velice důležité venkovní góly, takže jeden gól domácí nic extra nemusí znamenat. Pozor, protože Poznaň jde kopředu. Uf, přetažený centr, ale Bilal ho ještě sebere. Vypadá to, že polský tým asi bude teďka tlačit a budou se snažit být aktivnější. Buchtič ale vybojoval míč a tam Arezzo zabíhá. Bude tam sám proti dvěma hráčům, zkusí to. A neúplně jistý zákrok Bednarka. Bude z toho rohový kop, tak jsme ho opět otestovali. A další rohový kop. Hrubého tam byl Chaluš, ale Šatka také dobře. Odkop od brány. Tak to je jedna akce za druhou. 20 minutek za námi a opět míč na Granečného. Ten to tak jako raději odpálil pryč, ale naštěstí je míč náš. Arezzo. Čeká na vhodný okamžik, Buchtič to tam trefil, golman už ani nereagoval a zdá se, že to měl vypočítané. Míč skončil mimo. Tady Granečný, Tetor, Stronaty, Arezzo, pěkně na Klimenta, dobrá kombinace kluci, Kliment upaluje kupředu, nemá tam moc kam přihrát, takže se snaží podržet ten míč a tentokrát vybojuje Rohovíkov, už si nejsem jistý u té čáry. Hrubý. Tentokrát z druhé strany, Malec, opět pozorní při těch standardkách, ale Janoš nic nevymyslí. A Plzeň hraje také, a pozor! To bylo velké nebezpečí, ale ta střela nebyla úplně prudká a nebezpečná a tak si s tím Budinský poradil.
Granečný, posílám již do bezpečí, ale pouze na chvíli, protože tady bude Riller. Tyba. Červinský, hodně to tahají po té pravé straně. Snad jsme neviděli ani jeden útok zleva. Granečný to tady vypálil do bezpečí. Míč putuje teďka ze strany na stranu Janožoma. Buchtič. Pošli ho Granečnému, neviděl to asi. Rubí to ale viděl velice dobře a tak to tam posílá do volného prostoru. Granečný se tam zbíhá. Janoš. Zpět na Granečného, to byl offside podle mě. Asi ne. Asi ne. Velká a to je rohový kop. Odrovnil se míč. Odráží do zámezí Hrubý. Gol! Yes! Patricio Strona, ty 2-0. Tak po páté nebo po šesté nám to vyšlo z toho rohu. Zatím to tam ti obránci Lechu dokázali posílat pryč. A tady Strona, ty se skvěle uvolnil. Míč na blížší tyč. A v tom chumlu se zorientoval nejlépe. 2-0. 2-0. Yes! Půlhodinka hry za námi, ještě stále není ani zdaleka vyhráno. A pozor, Ninga tady prochází. Stále Ninga drží míč, Echeverria si ho hlídá, ale tady už míč na Tibu. Zpět na Malce. Rychlá kombinace, míč do vápna, tam bude Buchta, který to posílá do bezpečí. Tady bude Areso, obrana Leo míč Rillerem, byl tam sám, těžkou situaci měl. Ještě nechci úplně nějak jako se stahovat nebo začít hrát nějak pasivněji. Myslím si, že teď by to byla chyba. Takže ještě počkáme. Červinský. Kombinuje s Drillerem. To vypadalo nebezpečně. Ninga si tam zabíhal za obranu. Budinský tam byl u toho míče jako první. Ta přihrávka nebyla úplně 100%. Opět Ninga. Už to roztahují i po té levé straně. Stále Ninga ten hodně tedy zkouší tahat ten míč a daří se mu to a proniká přes naše hráče. Malec, pozor, má tam prostor na centr, bude tam Išák a Budinský. Teď má také plné ruce práce. 5-2 na střely a tady pozor Hrubého, míč na Bednarka a Rilek ještě posílá až na Granečného. Ten je tady připraven na nějaké číhající polské hráče. Máme to pokryto. Tetor, který tady se běhl na kraj. A dobrý zákrok Ningy, který vybojoval a může teďka upalovat zase kupředu, posílá tam míč rychle dopředu, ale nic se nestane a Plzeň myslím vede 1-0. Jestli jsem viděl dobře, ale my už musíme věnovat pozornost další akci, protože tady Strona ty posílá míč. Ale, pozor! Překvapilo to i Červinskýho, který netrefil ten míč a málem se k tomu dostal náš hráč. Echeverria tady upaluje po křídle. A posílá míč na Buchtiče, tam se to ještě odrazí Hrubý, 3-0! Yes! Hrubý nás dostává do třígolového úniku. Tak teďka jsme měli více štěstí než rozumu, odrazilo se tam pěkně k Hrubému a ten nezaváhal. Tady ještě jednou ten průnik Echeverry. Buchta. Tak to jsme neměli štěstí. Buchta to úmyslně, cíleně hlavičkoval do vápna a ne na golmana. Zatím paráda, vyvíjí se to skvěle, vypadá to, že polský tým je opařený totálně. Asi neočekávali, že na ně takto vletneme, ale stačí jeden gól, dostanou se zpátky do hry, budou mít venkovní gól a... Takže hlavně klid. Echeverria, my ale pokračujeme. Vytváříme si šance a to je důležité. A Ninga, nebezpečný v obraně, v útoku, ten tam hodně na tom křídle dělá toho pro polský tým. Hrubý. Bude pro nás asi klíčový v této sezóně, ty jeho standardky, ať už jde o rohy nebo přímáky, jsou velice kvalitní. A tady pozor, Granečný, dobrá práce, pěkné přenesení, ale na Jisňáka, tam zabíhá hráč a pozor, pokus o střelu po zemi a málem, to bylo 3-1. Blíží se nám konec prvního poločasu. Hodně akční utkání prozatím, ale zatím se lépe vyvíjí pro nás. Tetour. Musí počkat, než mu tam trošku doběhnou spoluhráči. Kliment už ale může pádit po křídle, ale sám proti dvěma hráčům to neúplně zvládl. Tady ten míč jde ale na Strnatyho. Poláci, když se dostanou k míči, tak trošku zbrkle. Se ho zbavují a snaží se to posílat na dlouhou. Jánoš pálila zblokovaná střela. Plzeň vede nad Tyrolem. Tady vidíme ještě nějaké další výsledky, pokud by vás zajímaly, můžeme tam rychle mrknout, co tam ještě uvidíme. Myslím, že tady nic extra zajímavého pro nás není a je tady konec poločasu,
3-0 po gole gráčného, stronatého a hrubého. Všichni tři hráči, kteří nejsou nějakými pravidelnými střelci. XG statistika, pokud některé zajímá, tak máme tady lepší. 8-3 na střely, ale hlavně 3-0 na góly. Takže kolik je teda nakonec diváků? 13 463 a z toho nakonec 1700 polských borců. Atmosféra parádní a my pojďme do šatny. Spokojenost, musíme být spokojení. S vaším výkonem jsem hrubě nespokojen. Kdybych se překlikl nechtěně. Ne. Spokojenost. Jen tak dále, ale na druhý poločas možná bychom mohli trošku se zatáhnout lehounce. Ne, ještě ne. Rohový kop. Kdo jiný než hrubý? Umíče, signál, ruce nahoře, Chaluš, umíče, Buchta doráží a Bednarek. Míč lápil, myslím, že to Buchta nedokázal úplně ideálně trefit, tak to šlo pomalu. Další velká šance. Vypadá to, že Poláci budou hrát ní útočněji. Pochopitelně, co jim jiného zbývá, takže my bychom tam měli vidět více skulinek. Kranečný tady postupuje kupředu. Pozor na to. Z toho nebude žádný protiútok, tady je stronatý, ten si to hlídá. Takže můžeme znova tlačit. Naše hra jim dělá velké problémy. Tetour. Janoš. Pěkně na Buchtu a ten to zkusí sám. Vedle. Skvělý výkon, víceméně od všech našich hráčů. Teď pozor, co vymyslí Kliment. Tetour už má žlutou kartu. Pěkná přihrávka na Eresa, který nebyl v offsideu. Byl v offsideu, OK. Navíc to stejně ten raz blokoval. Dlouho už se nedostali do nějaké akce. Esteberia, hrubý. Dále Esteberia. To bylo, myslím, neumyslné přenesení na druhou stranu. Myslím, že tam byla nějaká teč, ale nevadí. Dostalo se to, kam to bylo potřeba. Graneční. Zmatky ve vápně a Bednarek ten míč lapil. Máme tady změny, dámy a pánové. Trošku Lehounce to sklidníme, nebudeme hrát na pozitivní systém, ale vyrovnaný. Takže Lehounce budeme více myslet na zadní vrátka. Ale nic extra šíleného, formaci měnit nebudeme. A uvažoval jsem, že bychom tam poslali defenzivního záložníka místo třeba hrubého, ale nechám to tak. Nicméně, Buchta končí, unavený, relativně odehrál dobrý zápas. Tetoura nebudeme riskovat, má žlutou kartu, také unavený. A nahradí ho Drost čerstvý a jednu střídání si ještě ponecháme. Takže pojďme potvrdit změny. Půl hodinka hry do konce. Rohový kop. Ben Hatira. Posílá míč do našeho vápna, tam úřaduje Stronaty a pozor ještě, ale Avat, Baša, Malec, Hatira úplně volný a skvěle to tam zblokoval Chaluš a... už jsem myslel, že penalta chvíli po ruce, ale je to pouze opakovaný roh. A znovu Ben Hatira. A znovu to jde solidním způsobem, ale bude to odkop. Budeme občas trošičku šetřit čas, když to bude potřeba. Lehonce zmírníme tempo. A co se týče... Počkat. Bez míče. Lehce zatáhneme tu obranou linii. Mírně. Napadání ale přesto stále vysoké. Ale mírně snížíme tu intenzitu. Ještě si jedno střídání nechám, opravdu nevíme, co by se mohlo stát, takže ještě chci počkat se střídáním. Takže další drobné taktické změny a uvidíme. Udržet nulu byla naprostá paráda do odvety, dostat jeden gól a rázem se situace mění. 10 minut do konce, umíče Bednarek. A dlouhý odkop, zase míří tam směrem ke Granečnému a získáváme míč. Kliment tady má teď dost prostoru. Nemá tam ještě moc hráčů na výběr, počká si, posílá tam centr a... Valek padá k zemi, ale asi to bylo čisté. Hra tady pokračuje, Bednarek, co s tím chce vymyslet? Dlouhý odkop, tentokrát středem, dobře ale na Isáka a skvěle Chaluš se žlutou kartou, už ale skvělý čistý zákrok. Ben Hatira, Baša, pěkná střela, která končí těsně nad branou. Stále 3-0. No a jde se na to, dámy a pánové, udělám to, co jsem uvažoval před nějakou dobou. Rubí odchází ze hřiště, skvělá práce od něj opět a nahradí ho Kaloč, který bude hrát jako defenzivní záložník. Čili to bychom měli, no a trošičku opatrně budeme hrát.
Teď to musíme už zvládnout, těch posledních 10 minut, jistota v obraně a neinkasovat hlavně. To je teďka klíč pro tuhle chvíli. Čas nám běží, zatím to zvládáme. Blíží se tady konec utkání, 3 minuty nastaveného času, stane se něco, vypadá to velice nadějně, ještě šance pro Poznaň, Bilal, Chaluš, Baša to tady sbírá ten míč, ještě tlak v posledních závěrečných vteřinách, ale míč už jde pryč. Pískaj konec, Areso, nepodržel, Malec, Bilal. Dobře, je to tam, yes, yes, yes. 3-0, první zápas česko-polské bitvy. Wow, prožívám to, jako by šlo, já nevím, finále mistrovství světa a hrála v něm Česká republika nebo něco. Paráda. 3 góly. Navíc jsme udrželi čisté konto, nemají žádný venkovní gól, takže pozice do odvety je velice, velice dobrá. Ale v Polsku to bude peklo a nebudeme to mít snadné, takže... První krůček jsme udělali, pojďme dál. Jste s výhrou spokojený? Ne, nejsem. Super, dobrý výkon, kluci zaslouží pochvalu. Tady to máme, jak dopadla nakonec ta Plzeň, pro ně také dobrý výsledek, 2-0 proti Tyrolu. Tady vidíte zbývající zápasy. Dynamo Zagreb, se kterými jsme málem hráli, protože tam byli v tom losu někde, ale nakonec se to vytříbilo tak, že jsme je nechytli. Což je asi dobře, protože to bylo asi, myslím, ještě o stupínek horší soupeř než Poznaň. Graneční hráč utkání a na sociálních sítích parádní výsledek, skvělá obrana i útok, výborný komplexní výkon, naprosto souhlasím s panem Ronkem. No a dámy a pánové, je to tady, tak po poměrně dlouhé době se nám konečně ozval někdo a ozval se nám Liberec. Má zájem o služby Urmiče, nabízejí nám 6 250 000, což byla požadovaná cena, protože za vyšší částku nebyl zájem a zamkli nám to, nemůžeme vyjednávat, čili ber nebo nech být takzvaně, takže já si myslím, že to přijmeme. Urmiče jsme kupovali z Hradce za 3,5 milionu, takže téměř dvojnásobek bychom na něm vydělali, takže myslím, že prostě pro nás dobrý biznis. A máme tady další nabídku, paráda, takže zhruba 2 týdny před koncem přestupáku se nám to začíná rozjíždět. Jan Juroška je právě jeden také z těch hráčů, který z největší pravděpodobností bude muset opustit náš klub a nabídka od Bohemky je velice, velice slušná. Já jsem myslel, že ho možná neprodáme za více než 3 mega, ale 4 250 000 je slušná částka. Wow, naučit se češtinu není levná záležitost, to je pěkně drahá sranda a Slomo Otejbor dokončil jazykový kurz, aby se naučil češtinu, což je pekelně těžký jazyk na naučení pro cizince a alespoň v základech se teda domluví, zdá se, můžeme ho poslat na intenzivní jazykový kurz, 18 týdnů by to trvalo a stál by celkově 132 000 korun. Já myslím, že ty základy budou stačit. No a máme tady potvrzení, že Henrik Pereira, náš mladý křídelník, bude opouštět náš klub. Puska z Akademia bude jeho působiště, půjde tam na hostování do konce sezóny, nepletuli se, jestli si dobře pamatuju. Bude tam pravidelný hráč základní sestavy, to jsme potřebovali, takže získá další zkušenosti, určitě přijímáme. Ne, tak jsem slepý jako patrona a sklerotický šíleně. Do příštího přestupáku, takže v lednu by měl být zpátky a potom se můžeme rozhodnout, co dál, jestli to prodloužit nebo ne. No a Pepa Holec nám tady dokončil skautování Alexandra Olčika, na kterého jsme se před nějakou dobou dívali. To je mladý polský obránce, který působí v Legii Varšava a mohli bychom jim ho vyfouknout za 11 milionů. Pepa tady hlásí, že Olčik by mohl být vynikající posilou, především do budoucna, protože má velký potenciál, má potenciál stát se hvězdným hráčem u nás. Ty hvězdičky jsou jakoby v rámci vašeho klubu, v porovnání jakoby s hráči. Jak vidíte, v 16 letech má ta síla je docela bídná na obránce. Já má 16 a síla mu samozřejmě může růst v tomhle věku, takže to by nemuselo být úplný problém, ale rovnováha, výskok, odhodlání, nasazení, dobré obranné zákroky, i technika na obránce solidní, by mohl by být nějaký rozehrávající obránce. Pojďme zkusit takhle, co na to řekne. Dobře. Domluvíme se, zdá se. Ale ty kompenzace, když tak mi dejte vědět, pokud víte,
Kde se k tomu dá zjistit více? Asi po samozřejmě dokončení toho přestupu, potom v těch detailech to vidíme. Ale je zvláštní, že to tady není nikde rozepsáno, proč a jak a zač je tam ještě navíc těch dalších 12 mega. No a na hostování tedy odchází i Lucas Gomez, že to vše dohodnuto, bude působit v akademice Coimbra. Ti mají perfektní tréninkové zázemí, tréninkové prostory, je to klub na úrovni. A slíbili nám i, že bude hrát v základní sestavě, takže to by pro něj bylo skvělé, navíc v Portugalsku, takže se tam nebude muset nějak složitě adaptovat. Paráda. Velká výhra pro Bčko, pokračují skvěle, načali tu sezonu velice dobře a góly Redy, Ledeckého, Hlavatého, Rosického a Maceje znamenají vítězství 5-1, takže super práce. Hráč zápasu Radek Rada a uvažuji, i vy jste v komentech psali, že by to možná bylo lepší řešení zkusit prodat Svozila a vzít naopak do Ačka perspektivnějšího Radka Radu, který je mladší o pár let a asi by to bylo lepší řešení. Vypadá to, že je připraven. Je tady slezské derby a vstoupíme do něj se značně pozměněnou sestavou. A nejenom sestavou, ale i formací. Budeme se snažit hrát na Opavu se dvěma hroťáky. Arezzo Rusek nastoupí na hrotu. Valek Muenta, kterého budeme zkoušet na křídle, protože tam umí také hrát. Drost Schwarz na středu. A premiéra pro Schejbala na levém kraji obrany. Pojďme navázat na tu pozitivní vlnu, na které se teďka vezeme a zvládnout i slezské derby proti Opavě, utkání zahájeno a pojďme do toho vstoupit co nejpozitivněji. Muenta s Vintrem kombinují na křídle a bude z toho out a asi bude po akci, pravděpodobně. Nebo uvidíme ještě něco? Neuvidíme nic. Schwarz, rohový kop, těsně po startu druhého poločasu a Opava to opět zvládá, navíc tady může dojít proti útoku. A pozor, Djordjic to zvládl. Vypadalo to, že ztratí ten míč, co ještě tady vymyslí. Hraníček. Pěkný míč na Stanclíka. Teďka pozor Hoši, skvěle schejbal. Jeho premiéra, perfektní sklus. Získal nám míč a my můžeme jít dopředu, ale tady míč zase ztrácíme. Teďka pozor, Balár tam najde znovu Stanclíka. Tohle začíná vypadat nebezpečně, Stanclík tam proniká kopředu, holík, obrovská šance a minul bránu. Dlouhý odkop, ale to byl příliš dlouhý odkop. Skejbal to okamžitě posílá dopředu. A co se děje? Druhá žlutá karta pro Valka a Valek jde do šatny. Červená karta. Tak derby nedokázal zvládnout psychicky náš mladík a po dvou žlutých kartách odchází z trávníku a to nám komplikuje situaci. Muenta má tady dost prostoru. Pěkný míč na Ruska, ale ten je už hodně mimo, ještě se ale dokázal zorientovat, pěkně se vyhnout a tyčka. Tak to byla jedinečná šance, kdo ví, jestli budeme mít podobnou ještě, škoda, obrovská škoda. U míče je Opava, hrazím. Zor, kombinace, holík, vrací míč dozadu a najednou dopředu a tohle byla, nevím jestli to byl offside, ale každopádně těsně. Schwarz. Proniká jeden na jednoho, stále Schwarz zkusí vypálit a nevyšlo to, střela nebyla úplně ideální. 4 minuty do konce, máme tu nastavený čas a ještě velká šance. Drost v závěru pálí na bránu a skvělý zákrok. Tak jsme to mohli v závěru v nastaveném čase strhnout na naši stranu i přes červenou kartu. Nepovedlo se a tohle rozhodčí už ukončí. Pozor, sejbal. Unavený Chaluš, ale musí to zvládnout. A je tady konec utkání, slezské derby končí bezbrankovou remízou. Vzhledem k tomu, že byl vykartován Valek, tak asi můžeme být rádi, že to dopadlo takto a neprohráli jsme. No a tady je pohled na tabulku, stále je to ještě hodně rozházené, my máme stále hodně málo zápasů. Plzeň ještě méně, tam má 3 zápasy, některé týmy už 6. Sparta tady ve vedení, pro nás zatím 7. příčka, 8 bodů na našem kontě. Tak dámy a pánové, je to tam. Dva hráči jsou Fuč, Juroška v Bohemians a Urma v Liberci. Dohromady zhruba nějakých 10 milionů, takže myslím si, že solidní biznis pro nás. No a máme tady bohužel špatnou zprávu. Alexander Olčík se rozhodl spojit svou budoucnost s Legií Varšava. Podepsal s nimi novou smlouvu, odmítl naši nabídku, takže tento přestup se neuskuteční. No a je to tady, dámy a pánové. Cestujeme do Polska. Co by kamenem dohodil, Ineos Stadion bude
dějiště odvetného utkání a jsme krůček od postupu do Evropské ligy. Nakročili jsme dobře a pojďme to dotáhnout do úspěšného konce. Potvrdíme instrukce k soupeři od našeho asistenta, důvěřuju mu v tomto ohledu. 17 000 lístků se prodalo z 41 000, což je tady kapacita. To je zajímavé, čekal jsem více, ale samozřejmě 41 litrů, je to masivní stadion. A bude pořádně teplo, tady vidíte naši sestavu a naši taktiku, budeme hrát opatrně na protiútoky, budeme mít defenzivního záložníka, Arezzo na hrotu, Buchta, Kliment na krajích, Jánoš, Tetour, Schwarz, střed, poměrně silný střed, Graneční předvedl skvělý výkon minule, Stronaty, Chaluš, Echeverria a Budinský v bráně, tady naše střídačka, jde se na to. První utkání je minulostí, čeká nás dneska zcela jiný zápas, musím udělat vše pro to, abychom ho vyhráli, nenechávat nic náhodě, nějaké postupové matematice, ano, můžeme si dovolit prohrát tolik a tolik, ne, prostě chtěli bychom i dnes vyhrát a takto s touto mentalitou musíme do toho zápasu jít a zdá se, že to kluky povzbudilo, jak důležitá je jakoby všestrannost Klimenta pro vaše plány. Nebudu váhat ho nasadit kdykoliv, pokud nám to pomůže k vítězství, je to pro nás stále důležitý hráč a je to tady. Lech Poznaň versus Baník Ostrava, odvetné utkání Evropské ligy, je to tady, utkání zahájeno, Baníček u míče, 3-0 z prvního zápasu, čili jsme v dobré pozici, ale tady to bude na té horké půdě těžké a uvidíme. Co Graneční a jeho míč na Stronatyho, kluci, dávejte vzadu bacha, dostat někde v úvodních minutách gol, bude to průšvih. Kliment, Arezzo, Tetour, na kraji Echeverria, který tam má spoustu prostoru a už je ve vápně. Pěkně na Klimenta, to byla parádička, ještě Buchta. Tak hnedka jsme zahrozili a myslím, že teďka se všem Polákům sevřeli půlky nervozitou. Kolior Smároch, Pedro Tiba ho rozehraje a posílá to... Míč na bližší tyč a Tomáš Rune dostává Lech do vedení. 20. minuta a Lech vede. 3-1 v No, nepokryli jsme se ho na té bližší tyči, dobře si tam naběhl a... No, trošku nám zamrzl teďka úsměv na tvářích. To samozřejmě totálně povzbudí a nakopne Poláky. Pozor, tady ztrácíme zbytečně zbrkle balón, ale skvěle tady Graneční to vyřešil ještě Schwarz, Graneční. Pojďme. Graneční to tahá stále po křídle sám, teďka by to měl vrátit zpátky, anebo centr nějaký, trošku naslepo Tetour zkouší palit. A nebylo to daleko od branky. Dobře, kluci, jen tak dál, nesmíme se nechat rozhodit, pojďme je povzbudit. Hoši. Makáme. Pozor na to. Chaluš. Schwarz. Nakrátko, pozor dávejte a míč až dozadu na Buďu. Tady je volný Graneční, foukni mu to tam. Dobře, zpět na Chaluše, který je... Hoš, podívejte se za mě. Prdel. Co to zkoušíte? Testujete moje nervy. Buchtič. Konečně jsme dále od naší branky. Buchta na Granečného pěkně doběhu. Stihne to ještě. Foukni to tam. Foukl to tam a bude z toho rohový kop. Čas teďka velice rychle poběží pro Lech. A co Schwarz a jeho standardní situace, jeho rohový kop, byla tam bitva o ten balón, nakonec Tetour u míče a pozor, přichází o něj, ale nic z toho nebude, ale z toho by něco mohlo být. Pedro Tiba, Roně! A mohl přidat další gol hlavou z velké vzdálenosti. Tak teďka se dostáváme pod tlak, kopejte ten míč pryč. Haluš. Málem do autu, jsou nervózní, uklidněte se. Schwarz, Jánoš, zpět až na Schwarze, který se tam v podstatě začlenil skoro až k těm stoperům. Pozice defenzivního záložníka pomáhá s tou rozehrávkou, Buchta tady má dost prostoru. Graneční se tam znova nabízí a asi tam dostane míč, nedostane tam míč, Buchta míč ztratil. No nedokážeme se tam teďka dostat do nějaké vyloženě šance. A opět mi brnkají na nervy, tady ale Graneční může upalovat kopředu a tohle vypadá velice slibně.
Graneční čeká na poslední chvíli a máme z toho další rohový kop. To není vůbec špatné. Dlouho se nám nic nedělo a teďka to je jedna šance a akce za druhou a ten míč propadl, ale Bednárek byl pozorný. Bilal. Oklíčení, ale zdá se, že prochází jeden na jednoho a pěkný míč na Ičaka, který bude na kraji vápna. Centr na ringu. Už jsem myslel, to vypadalo, že to letí do brány za Budinského. Budinský to čapl. Tak domácí na nás vletěli. Ten gol je pozbudil a teďka jsme pod tlakem. Teďka jsme pod tlakem. Pěkná přihrávka, to je obrovská šance a skvělý zákrok. Koho? Tak to byl buď Strunaty nebo Graneční. Skvělý zkus, který zablokoval 100% gólovou příležitost. A ještě tady může být pruser. Ninga přenáší na volného Tibu, ten tam zůstal po tom rohu. Pozor! Graneční opět paráda, super práce, raději do autu, uklidit to. Blížíme se ke konci prvního poločasu, pojďme to přečkat. Zase hlavička Ronyho. A zase míč pryč, do bezpečí, Červinský. Tiba, na Tibu si musíme dávat pozor, Ninga bude u toho míče jako první, stihne to. Nestihl to. Lech pokračuje, tlak pokračuje, Bilal. Míč do vápna, Ninga, gol! 2-0! A to je gol do šatny. To bylo... Esteberia mě zklamal tady tímhle. No offside to samozřejmě nebyl. Pěkná hlavička, pěkný centr, no a 2-0. Jeden jediný gol nás dělí od případného prodloužení a tohle není výkon, který jsme tady očekávali, i když jsem věděl, že to bude náročné v Polsku. Není to dobré, pojďme do šatny, horší. Ne, nehrali jsme dobře. Určitě mě váš výkon nepotěšil, není to dobrý. Kluky to namotivovalo, Echeverria se žlutou kartou, ježišmarja. Ježišmarja, pojďme se podívat, co bychom mohli udělat takticky. Zkusit se více zatáhnout ještě a prostě vyloženě vsadit na to, že to dokážeme ubránit, nebo naopak je zkusit překvapit. Vletět na ně do druhého poločasu, fouknout tam gol a potom na tom budeme mnohem lépe. Jeden venkovní gol by měl cenu zlata a myslím si, že bychom měli zkusit přistoupit k ofenzívě. Uvidíme. Dámy a pánové, zkusíme to. Máme tu Hrubého. Janoše s Tetourem tam nechám. Celkově ten výkon od většiny hráčů docela bídný. Švarcera je dobře, ale... Ale teďka tady máme ty střední hráče jako falešné křídla, to Švarcovi úplně nesvědčí, takže skutečně to bude muset být bohužel... Počkat. To nějak baglo, když to změníte poprvé, tak se tam... Možná, že to je případ i Švarce? Jo. Ono totiž ten skin vám tam dává takové pěkné kolečko, kde vidíte jakoby pěkně graficky, jakoby... jak ta pozice tomu hráči sedí, ale z nějakého důvodu to je bugnuté a když toho hráče přesunete do té soupisky, tak to nejprve ukáže špatně a když uděláte nějakou změnu tam a zpátky, tak se to prohodí zpátky, takže dobrý, takže Schwarz může působit jako falešné křídlo, já jsem si říkal, že to je nějaké divné. Tím pádem i Janoš půjde dolů a nahradí ho Hrubý, ten bude účinný i na případné standardky, jinak to asi možná ponecháme. Ať máme ještě nějaké, s tím Echeverriou, já nevím, já se ho bojím se toho, ale nemám tu Vintra, takže jdeme na to, dámy a pánové, hoši, pojďme. Máme tady střídání poločasové, pokus o změnu taktiky a uvidíme, co to způsobí. Ninga vyráží kupředu, hlavně nedostat hnedka v úvodu gol, protože to by byl peklo ten druhý poločas potom. Už tak to bude peklo, Bilal, vrhněte se do něj. Tiba, teďka nasvírají a Hrubý hnedka. Skvělý zákrok. A my se dostáváme do šance a právě Hrubý může rozehrávat. Schwarz dostane to Hrubý zpět.
Pokusí se proniknout, má tam prostor teďka. Čekal možná příliš, ale tady bude Tetour na dvakrát. Málem. Tak teď nás to skutečně nenechává vydechnout. Jedna akce za druhou, granečný. Hlavně žádné zbrklosti, nesmyslné přihrávky, raději jistotu. Granečný to zkouší tahat. Solíčko a přenesení na Klimenta, to bylo pěkné od granečného. Kliment. Buchta a napálil do protihráče, ještě tam ale běží, bojuje. A skvěle přenáší na granečného, ten teď nemá úplně komu, takže bude to mít těžké. Zvládlo to nakonec udržet. Marchinsky si ho tam pohlídal, pěkná kombinace, Buchta. Granečný. Pošli to tam, Buchta. Dobře, pojď, granečný, Schwarz. Zkus to zakroutit. Ne. Už nás vyhnali. Pěkný ale pás znovu na granečného. Oh, šatka, skvěle. Skvěle šatka. Rohový kop. Ale tohle je o poznání lepší, to chceme vidět. Vzdálenější tyč, chaluštyčka. Jeden gol, to je vše, co potřebujeme. A pak už by to mělo být dobrý. Rubí, stronaty, Buchta. Gol! Yes! To bylo snad z nulového úhlu, nevím, jak to tam zametl do té sítě. Pojďme se podívat na ten replay ještě jednou. Hrubý, stronaty, vedle a Buchta. Nikdo nečekal, že ten míč půjde takhle vedle. Takže Buchta nebyl úplně pokrytý, zareagoval, ale dobře. Paráda. 2-1, 4-2 a hlavně máme jeden venkovní gól, takže pokud by teďka dali dva góly, tak stále budeme my tím postupujícím týmem, takže pozor, Červinský, teďka se z toho asi stane totální divočina z toho zápasu. Pozor. Riller, pěkně na kravece. Tyba, dobře to tour. Hoši. To byla bídná střela. Potřeboval bych ještě jedno střídání navíc, ta změna poločasová mě připravila o jedno střídání, které bych teď potřeboval. Kliment jde dolů, nahradí ho Valek a Muenta tam přinese trošku něco čerstvého. Aresovi to moc nevycházelo, samozřejmě to nebyla jenom jeho chyba, protože se k němu moc míče nedostávali, ale uvidíme, co tam vymyslí Muenta. Každopádně bude čerstvý a tohle je naše bohužel tím pádem poslední střídání. 20 minut do konce, stále utkání 2-1. Buchta unaven, autor naší důležité trefy, granečný. Buchtič, vrací mu to zpátky. Pojďme tam fouknout ještě jeden a můžeme slavit. Granečný. A bude z toho rohový kop. Dobrý. Co vymyslíme tady z této situace? Hrubý. Na vzdálenější tyči, tam je náš hráč, ale šatka skvěle a pozor. Ninga a šance na protiútok, ale už se tady kluci vracejí. A Ninga stále pokračuje, ale Tetour ho zastavil. Skvělá práce. Ale samozřejmě to nezdává. Pokračuje. Tady jim hrozí konec evropských nadějí pro tuto sezónu. Muenta pádí kupředu. Ten je teďka čerstvý a proniká až na křídlo. Skvělé solíčko Muenty. Míč po zemi a způsobil tam problémy obraně soupeře, teď Hrubý a jeho míč do vápna a zkroutilo se to na špatnou stranu a šlo to na šatku. Ale nevadí, protože míč máme my. Tetour, Chaluš. Musel až dozadu na golmana, protože ten pressing teď mají vytažený, takže jsme tam byli pod tlakem a pod tlakem stále jsme, ale to je pěkná čteberiová přihrávka na Schwarze a kluci teďka skvěle. Přesně to, co potřebujeme. A tady parádní přihrávka na Muentu. Gol! Yes! Sufanat, Muenta, skvělý tah, vyplatilo se to. Zapojil se okamžitě do hry a máme srovnáno 2-2, 5-2 v celkovém součtu. A myslím si, že je rozhodnuto, ale tohle byla lahůdka. Dámy a pánové, Buchtič ukázal extra třídu. To byla neskutečná přihrávka. No a teď už to pojďme v klidu dohrát a nemůžu už střídat, Buchta by skutečně potřeboval dolů. Ale myslím si, že je rozhodnuto.
protože teďka by potřeboval 4 góly za 10 minut a to už jim asi neklapne. Bojovali jako lvi. Měl jsem pěkně sevřené půlky, 2-0, byli jsme blízko od pořádného pruseru, ale ta taktická změna na druhý poločas klapla. Echeverria, Tetour, Valek, pěkně Švarc zkouší, ale nesedlo mu, to bylo to pomalé. Byla trošku bídácká střela. Kluci, sklidníme to, šetříme čas, zdržujeme. Zkusíme to trošku roztáhnout a jako hodně to tahat po křídlech. A jinak myslím, žádné další změny nejsou v tuto chvíli už potřeba. Akorát střídat bych potřeboval a to nemůžu. Tady pozor, Avat se dostává do velké šance. Zkouší to z úhlu, ale Budinský měl úhel pokrytý. Gol z toho nebude. Poslední minutky, 3 minuty nastaveného času. Ještě tady máme další rohový kop. Buchta znovu a Buchta to tam posílá. 3-2, otáčíme z 2-0 na 3-2 a pečetíme tímto parádním gólem náš postup do Evropské ligy. Yes! Tak tohle je Buchtova představení, dámy a pánové. 2 góly, oba góly hlavou a na třetí gól přihrál naprosto lahutkově. Je to tam, postupujem. Góly Buchty a jeden gól Muenty znamenají, že vítězíme 3-2 v Polsku. Zvládli jsme tu odvetu velice dobře, když to s námi vypadalo dost bídně. A postupujeme. Baníček je v Evropě. Evropská liga je naše. Yes! Hoši, výborně. Parádní vítězství, tohle byla bojovnost. Neskutečná. Díky pánové. Teď si to užijte, bude se slavit. Yes! Baníček. No a Plzeň to také zvládla. Zvítězila 0-1, postupuje celkový součet 3-0. Tady vidíte zbylé zápasy. Manažer Lechu Poznaň Žuraf, nic jsme si nezasloužili. Jak hodnotíte porážku v tomhle dvou utkání, je to prosté. Kdybychom si zasloužili postoupit, pak bychom tento zápas vyhráli. A to se nestalo. Obdržíme 7,5 milionu. Oh shit. Počkat, že by ještě bylo nějaké další předkolo? Já myslím, že jsme obdrželi ty prachy jako za to, že jsme prošli dále přes Lech. A doufejme, že nás nečeká ještě nějaké další předkolo. Já si myslím, že už by to mělo být postup do základní skupiny. Pohádka ještě nekončí, musíte být štěstím bez sebe, že postupujete. Super výsledek mě těší, ale nebudeme propadat euforii samozřejmě, ale jo. Je to nádherný pocit, všichni pracovali ze všech sil a nyní za svou dřinu sklízejí ovoce. Dnešním zápasem Baník postupuje do další fáze soutěže, jak daleko podle vás této soutěži se můžete dostat. Ještě pár takových výkonů a kdo ví, stát se může cokoliv. Jak moc jste si užil výkon Buchtiče? Paráda. Jsem rád, že máme takového hráče. Jaké jsou vaše myšlenky na využití technologií ve fotbale po vašem dnešním vítězství? Nevím, na co úplně narážejí, jestli tam byla nějaká sporná situace. Podle mě ten gol, který se tam ukazoval, jestli je nebo není z offsideu nebyl. To je samozřejmě na hodně dlouhou komunikaci, tahle otázka. Takže musím se starat o naléhavější záležitosti. No comment. No a Buchtiče musíme pochválit. Chlape, vezmeme ho kolo ramen. Super, v poslední době jen tak dál.
Díky šéfe, já jsem se svým výkonem spokojený, doufám, že si ho udržím nadále. Roste nám pěkně a opravdu teďka v takovou klíčovou jakoby dobu to vzal do svých rukou a nesložil se pod tím tlakem, takže paráda, paráda. Tak tohle už je přece jenom trošku jiné kafe finanční, dámy a pánové. 7 milionů za to, že jsme vyhráli v tom předkole a 80 milionů dostaneme za to, že jsme se dostali do skupinové fáze, takže máme to potvrzeno. 79 míčů putuje na naše konto, tak to je skvělá zpráva pro klub. Parada, parada, finančně se nám to pěkně zlepšuje a ta Evropská liga tomu hodně pomůže. Tady jsme se pohybovali na tenkém ledě, trošku v minusu, ale nijak výrazně, ale teď nám to jde pěkně, pěkně vzhůru. Super, super, super. No a dámy a pánové, pro dnešek to bude vše. Já se s vámi loučím, strašně moc všem děkuji za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, doufám, že jste si to užili společně se mnou. A pište do komentů, co říkáte na ten dvojzápas, na výkony našich hráčů. A snad se vám to líbilo, snad jste si to užili a uvidíme se brzy. Díky všem za lajky, za komentáře, za podporu a příště zase na viděnou, naslyšenou.